Pavel Šuc, 20 let. No, ale co dokázal zahodit v zápase se Slováckem, my jsme vybrali takové ty tři největší tutovky. Bylo vidět už pak po té třetí šanci, že by neproměnil vůbec nic. A teď mi řekni, jak to s ním zamává nebo nezamává. Protože jsem četl, že on z toho byl hodně špatný, že ho museli spoluhráči jako chlácholit. Tak on je velký srdcař a hodně si to bere. Na hřišti se strašně rve, ale prostě to zakončení zatím mu tam nepadá. No. Je mladý, takže si myslím, že má pořád čas na tom zapracovat. A do těch šancí se dostává, takže teď je jenom otázka prostě to vypilovat. A nebo třeba si může vzít číslo na Peťu Švancaru a on mu to třeba vysvětlí, jak se to má zakončovat. Konečně mluvíš taky rozumně. Tam jde o to, že na něm je trošku znát, že v té poslední fázi, a útočníci to potvrdí, že dostaneš jako strach. Ty si dobře, že se dostaneš. A vlastně ta hlava ti tam prostě nepustí a vyřešíš to blbě. Ale jak říká Limba, hele, důležitý je, že ty šance má, ono to pak dáš uchem, ne tady tím Lukin, ale prostě dáš to uchem a chytneš se a najednou promění všecko. Máš pro něj, Lukáši, nějakou radu, jako jak za... Jo, drž hubu už. Ne. Radu pro Švancaru. Že nemusí říkat všechno, co si myslí, že jo? Ale radu pro Šulce, mladého, 20-letého, jak pracovat na té sebedůvěře víc? Tak samozřejmě, tak jestli je takhle mladý, tak na tomhle se dá hodně ještě zapracovat. Já si myslím, že v tomhle věku jsem třeba mohl být na tom podobně, jo? Že ta sebedůvěra tam třeba nebyla taková. A já myslím, že těma zápasama a těma zkušenostma to potom přijde a může to být dobrý. Martino, ty když třeba uděláš nějakou chybu nebo prohraješ nějaký souboj, který máš vyhrát, tak promítá se ti to v hlavě potom i v těch dalších soubojích, nebo právě už jsi mentálně silnější a dokážeš to zapomenout? Tak teďka poprvé se stalo, že jsem prohrála v té kleci a musím říct, že mi to zase namotivovalo dál, vím prostě co zlepšovat, vím na čem zapracovat a určitě nad tím pak přemýšlet už nebudu. Udělala jsem zatím tlustou čáru a jedu dál. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.